Tak, dobrý den, já vás vítám u sledování tady tohoto videa. Tohle to je ani ne tak recenze, spíš jako můj osobní nějaký test na tuhle tu novou řadu mikrofonů od Komiky. Je to STM USB, nechci, aby to bylo jako, že dělám nějakou recenze, je to vyloženě test tady tohoto mikrofonu, protože já teď na začátku toho videa vůbec netuším, jak to bude znít, tak berte to spíš jako takový uživatelský test, protože takovýhle mikrofon potřebuji i pro vlastní účely. Teď v tuhle chvíli točím na Deity D3 Pro, což je mikrofon, který máme dlouhou dobu na našem webu. A on je jako superkardioidní, to znamená, že zní to poměrně dobře, ale spíš bych preferoval na nějaký podcasty a videa, kterými točíme, ať už jsou to nějaký testy na gimbály, recenze, tak bych zkrátka preferoval i pro nějaký jako školicí účely tady tenhle ten typ mikrofonu, kdybych prostě do počítače nahrával zvukovou stopu a případně pak i nějaký chyby mohl na místě rovnou opravovat, abych nemusel zase zapínat kameru, připojovat mikrofon nebo řešit nějaký prodlužovací kabely a takovýhle nesmysly. Tahle ta verze od Komiky, všude se tím pyšnili, je ideální na podcasty, YouTube videa, na nějaký dubování a tak dále. Je to USB mikrofon, kondenzátorový tedy. S tím, že už z fotek tam je vidět, že tam je nějaký jakoby zesilováč, pak tady vidím ovládání na hlasitost. Doufám, že to bude solidní tak, jak to na mě působí. Tak, je tam nějaký manuál, nálepka. Pak je tam tady takový šikovný vak, do kterého můžete ten mikrofon následně dát a přinášet. To je pěkný. Takovýhle ochranný filtr, jsou tam dva kabely teda, tohle je USB-C na USB, ten tady mám, tak ten rozbalovat nebudu, a druhý kabel tady je USB-C na USB-C. Pak je tady samotný mikrofon tedy. Vypadá tedy hodně solidně, je to hliníková konstrukce, mají tady také vytištěný to logo, ty otoční kolečka jsou taky příjemný. Je to jako plynulý, není to nějaký krokový. A tady ze spoda je vstup na USB-C. S tím, že tady je pak nějaký standardní závit, asi na nějaký audio stativy, který my nemáme ani v nabídce a upřímně ani nevím, co to je. Stativ, adaptér, do toho adaptéru vložím ten mikrofon a rovnou tady i s tou ochranou. A následně teprve to celý zaaretuju, aby to drželo pohromadě. Tak, ještě jsem neřekl, že tady po týhle boční straně je možnost mutnout si ten mikrofon, neboli stlumit instantně, prostě stlumit, vypnout. A pak je tam výstup na sluchátka a pak je tady takový tlačítko, kterým vy můžete měnit charakteristiku toho mikrofonu. Tak, vytáhnu kabel, beru tady USB 2.0, dávám ho do počítače a USB-Cčko a strčím tady ze spoda. Rozsvítí se mi tady taková zelená dioda. Píšu mi tady už Windows nastavování zařízení. Jo. Zařízení je připravené. Tak to vyzkoušíme, co to bude dělat. Přemýšlím, na čem bych to, ale normálně to zkusíme v té premiéře. Tak já už jsem si teď tady udělal rychle nějaký test, protože jsem se zasek u toho připojování přes to USBčko. Nesmíte na to být tak hra, já už jsem si tady dopředu zapnul software Adobe Premiere Pro, jakože vám to ukážu, a samozřejmě, když jsem tam píchnul to USBčko, tak Windows 10 mi to rozeznala a tam jsou klasicky takový ty bugy typu, že v premiéře už to ten software vidí, ale ten vstup tam jakoby neprošel, to znamená, že ta premiéra to jakoby neslyšela, bylo to hluchý. Nicméně prostě jsem restartoval premiéru a zapil ji znovu a už ten mikrofon funguje. Akorát když jsem měl nasazený ty sluchátka přímo v tom portu, co je tady, tak vznikla jakoby taková ozvěna. To nevím, jestli je na nějaký jako úrovni nastavení ty premiéry a nevím, ale zkrátka vždycky, když točíme nějaký recenze, tak přesně Stevie říká, že tam má ozvěnu a že mu to není příjemný jakoby mluvit, tak to si myslím, že už je spojený jakoby s tím zvukem nějak. To není důležitý. Důležitý je ten výstup z toho mikrofonu, to znamená volumem ovládám hlasitost těch sluchátek a nahoře tím gainem
já vlastně jakoby ovládám hlasitost toho mikrofonu. Protože já už vím, jak ten zvuk zní, tím, že jsem si teď poslouchal ten výstup z toho, tak si myslím, že to bude jako hodně dobrý. Nechci jako přehánět, nemám přehled ani v tom, jak moc na trhu jsou tady tyhle ty mikrofony jako k dispozici, jaký mají funkce a tak dále. Já hodnotím konkrétně tenhle ten mikrofon, přijde mi to super. Takže jdu na to, jdu zkrátka nahrávat nějakou audiostopu. Teď mi to spouští nahrávání a máme tady gain 0 a já i na té obrazovce vidím, že tam neprochází žádný zvuk, jestli to je možný. Přidám si tam tady by oko. Teď jsem tam teda přidal nějakých by oko 20%, zkusíme, jak ten zvuk bude znít. Když od toho mluvím takhle blízko, tak to zní na těch kolik, 10-20% asi takhle. Když bych šel trošku dál, tak porovnání zvuku D3 Pro Dayty v této vzdálenosti, což asi možná metr ani ne. A tohle stolního mikrofonu od Komiky na 20%, jo, teda gain. Teď ho dám někam do půlky. A myslím, že můžete i slyšet jakoby takový ty zvuky, když tak jakoby šahám na ten stůl, případně na myš, že to je takový určitě nepříjemný. Budu mluvit tady asi nějak takhle. 1, 2, 1, 2. Tady už akorát vidím, že mi to jde do červených, takže to si myslím, že je stejně úplně jako blbost testovat. Já to tady snížím, abych mohl do toho mluvit nějak takhle. Teď je to ve žlutejch. Zkusím ještě trošičku míň. By oko si myslím, že to je na nějakých 15-20% té hlasitosti, co to umí. A charakteristika je to přeplý na tom spodku. A zní to asi nějak takhle tady. 1, 2, 1, 2. Teď zkusíme úplně šílenost tady. Více k půlku, tohle to je tady půlka. 3/4 tady hlasitosti. A když bych seděl od toho tak, aby to neskákalo do červených, tak to zní asi takhle, takže kdyby teď tady naproti mě někdo seděl a vedli bychom nějaký rozhovor při tomhle nastavení zvuku, tak by to znělo asi nějak takhle. 1, 2, 1, 2. A teď zkusíme 100% výkonu. A to je už i z téhle vzdálenosti občas skáče do červených, ale je to v pohodě. Tak kdybych mluvil tady s někým, kdo by seděl ještě trošku dál. Tak, 1, 2. Test mikrofonu STM USB. 1, 2. A teď schválně přepneme jenom tu charakteristiku. Ono to bere zvuk, který teď z obou dvou stran, to znamená z téhle strany i z té zadní, takže kdybych teď vedl s někým rozhovor, tak bych ho dal. Kdybychom tady seděli naproti sobě. Vy jste takový ten Petr Mára styl videí, jak u něj to mají ty mikrofony. Tak by to znělo asi nějak takhle. 1, 2, 1, 2. Zkusím ubrat tady hlasitost. 1, 2, 1, 2. Teď jsme skoro jakoby v půlce, tak já to nechám také na půlku a představím si, že bych s někým vedl rozhovor. Jasně, 1, 2, 1, 2. A tak, aby to tady znělo, když bych mluvil tady. A tady bych také lůzkal. Tak to zní asi nějak takhle. Ve dvou lidech, kdybychom také klábosili. A kdybych to přepnul a mluvil do toho sám a lůzkal tady vzadu, tak by to mělo znít jinak. Měl bych být primárně slyšet já tady. Tak, zbytek recenze dotočím tady takhle. Tak, pro nějaký podcasty si myslím, že tohle řešení může být hodně zajímavý. Názor na kvalitu zvuku si tedy, jak jsem říkal, udělejte sami, jestli vám něco takového bude vůbec vyhovovat. Já jsem to slyšel jenom jakoby ve sluchátkách narychlo a přišlo mi to super, ale říkám, názor si musíte udělat sami. Teď ještě tady test, a to ani nevím, jestli jakoby můžu vůbec to držet také v ruce, co se stane, ale prostě ať víte, jak to je. Já vám tedy tímhle děkuji za sledování, doufám, že vám to k něčemu bylo, pokud byste měli... Teď mi tady zvoní telefon. Tak schválně, jakoby, budu do toho mluvit. Filmtechnika Gripov? Tak, super. Tolik tedy
podcastu. Doufám, že to zní dobře, uvidíme. Já vám tímhle tedy děkuji za sledování tohoto videa a brzy tady na viděnou.